Ahoj, tady Martin. Já dělám tohleto video, protože jsem před 2 dny končil svůj půst. Pil jsem 18 dní jenom vodu a byla to moc zajímavá zkušenost. A tohle video věnuju všem těm, kteří o mě měli starost a strach, že se mi něco stalo fyzické nebo mentálně. Takže jsem všechno v pořádku přežil. A zároveň to je video pro některý z vás, který třeba o tom pustu přemýšlíte. A tak vám to možná pomůže v rozhodování. Tak jak ten pust začal, tak vám, že mě bude dobře slyšet, že tady trošku fouká. Já jsem se prostě dohrál na zub. Já jsem měl delší dobu záměr dát si nějaký dlouhý pust. Cílem bylo 21 dní. Řekl jsem si, že prostě nikdy v životě chci tuhleto jakoby metu překonat nebo dosáhnout. A nevěděl jsem, kde vůbec. No tak jsem se teďka jednou dnes budil, v pondělí. Měl jsem domluveno volno v práci, prostě jsem potřeboval pauzu. A tak jsem říkal, tak dneska by to šlo, dneska si dám pust. Začnu a nevím, jak bude dlouhý, tak jsem začal. No a ve finále teda skončilo na těch 18 dnech. 18. den už jsem si jako... Mohl jsem pokračovat, nebyl hlad, bylo mi fajn, ale tak jak jsem se pocítil, že už je teďka to nemá padnout, ta hranice. Tak. Nicméně tak to bylo super. Bylo to hodně zajímavý zážitek. A co se týče nějakých jako tělesných dopadů, tak jsem se kompletně odhlenil. Mám se dlouhodobě prostě mám vždycky nějaký jako hned v krku nebo v nose, nějakou rýmu nebo tak, nebo takovou lehkou. A vlastně jediný pust, takhle co, já jsem těch pustů prošel vlastně 4, takovýhle 5 až 13 dní to byly, tak vlastně jenom ty pusty vlastně mě takhle nějakým způsobem pomáhají v tomhle tom. Tak to je super. Potom se mi hodně protáhly jako šlachy, uvolnily se mi klouby. To jsem zažil poprvé už při tom 10denním půstu na té destilované vodě. Teďka tentokrát jsem pil pít vodu, protože přece jenom pro ty další půsty ta destilovaná už taková dost jako ostrá. To je prostě, to jako hodně jako požírá, prostě všechno tahá do sebe a minerály jdou hodně rychle pryč. Tak. Takže protažení kloubů, například jo, to odlení jsem třeba hnedka slyšel na svém zpěvu, který jako, který když pak jdu do těch vejšek, tak to pozná, se to pozná, tam jako nějak drhne, tak tam tyka tam jakoby nedrhne. Tak, to udělám na svůj tahák, mám to tady napsaný. Jo. Já jsem těch pustek už dostal hodně věcí čet, samozřejmě mám vlastně zkušenosti, takže už to bylo takový, že jsem to jako jel hodně jako intuitivně. A jako tak ten konec. A myslím, že mi to se všechno myšlo na ruku. Jo. Dostal jsem práci dokonce volno na 3 týdny. Bylo krásný počasí. Neměl jsem žádný vlastně povinnosti moc. Takže to bylo takový jakoby, jakoby klídek pohodička. Asi nejpohodovější půst, co jsem jako zatím zažil. Tak, ty pocity, co jsem měl, tak první 3 dny, samozřejmě to, jako, to bylo nejtěžší, jo, protože člověk má ještě hlad. To tělo se jako zvyká na to, že nejí. A jako slabost a tak dále. Tak, ale tak to se jako musí překonat. A od toho čtvrtýho, řekněme 5. dne, začíná jakoby, nárůst energie, větší a větší pohoda. No a na konci ten 17. 18. den jsem vlastně končil vložně jako vysmátý. A pamatuju si, jak jsem 17. den. Potom jsem hrál cashflow jeden večer. Jsem šel po stonovce nahoru do kopce, jako by jsem vůbec ty svaly necítil, prostě jako kdybych se úplně nadnášel, jako kdybych se ten, vůbec nepamatuju, že bych ten kopec nějak jako vyšel, prostě najdou se nahoře. Bylo to moc fajn. Další efekt byl, že poslední tak 4 noci, no, posledních 5 nocí, no, jsem jako postupně snižoval potřeba spánku, nebo to tak ostrý jako na té destilce, kde jsem třeba 4 dny po sobě spal pár hodin. Ale tady ty atika taky jsem to zažil prostě, že jsem
spal, jednu teda, jednu noc jsem nespal vůbec, to jsem prostě ležel, měl jsem tak jako napůl sen, napůl dělej stav. A vůbec jsem jako nevěděl, co mám dělat, prostě chtěl jsem, nechtěl spát. A jednu noc jsem teda asi do 4 ráno byl na počítači, protože jsem prostě taky nemohl usnout, a pak jsem asi v 7 nebo 8 stál a jel jsem. Takže to je taky jako zajímavý jako poznatek, že asi jak se ta energie prostě jako nevydává na to trávení. Vidíte do obliče, no, se to není potřeba. Nevydává na trávení, tak vlastně není moc kde spotřebovat a prostě ta energie se bere takovým tím vnitřním trávením, jo, to nevím, jestli víte, že vlastně když se přestane takhle jíst, tak po těch pár dnech se začínají jako stravovat vnitřní buňky v těle a vlastně první do nařadu takový ty jako odpadní, takový ty nepotřební věci, jako ty srůsty, nádory, právě ten hlen, jo, a tohle se třeba děje třeba klidně 40 dní a až potom vlastně tělo začíná, jo, samozřejmě svaly jdou taky dolů, to je jasný, takový ty, jo, prostě se svaly. A taky to vnitřní svaly jsou takový to důležité jako srdce, orgány a tak dále, tak to už až po nějakým 40 dnů začíná být jakoby ohrožený. Jo, takže prostě cokoliv do těch 40 dnů prostě nebo jo, třeba těch 25 je jako prostě bezpečný. No nicméně, když někdo se začít, tak jako bych určitě nedoporučoval začínat tady na 20, ale je to jako postupně. Tak, jo, samozřejmě pusty je to takým nějakým sebezapření a překračování komfortní zóny. Za první kvůli tomu hladu na začátku, kvůli té slabosti, tak zároveň je potřeba nutně dělat kvistýry. Jo, to je takový téma, se hned pro spoustu lidí ještě takový intimní, ale nicméně je to prostě potřeba dělat, protože když máte půst, tak se ty toxiny stahují do střev. Když to nevypláchnete, tak prostě se zastředají zpátky do krve a vás to bolí hlava, vás to blbě a vlastně se nezbavíte se tolika toxinů, jako byste zbavili se kvistýrama. No a prostě třeba i když jsem si dal ten 18. den, tak prostě vím, co ze mě šlo a jsem rád, že už to dám sobě. Dobrá. Tak. Co je důležité dělat? Každý den je důležité se pohybovat. Chodil jsem každý na procházku, dál někam do parku, do přírody. Super jsou třeba nějaké celodenní výlety. To jsem teda já tady trošku, no, prostě mohl jsem to dělat líp, protože já jsem dělal docela, zase hodně pracoval na svých vlastních projektech, byl jsem docela hodně na počítači, takže kdybych teďka dělal to znova, tak bych aspoň tři pár dní, třeba dva dny šel na celý den do přírody. Člověk úplně se nabije, to je fakt super, no, ještě jak se jako citlivější na ty okolní věmy, tak to přírodu si mnohem víc užijete. Nicméně chodil jsem do parku i tak každý den, takže to aspoň tak. Tak, no. A co mi ten půst hlavního přines? Já jsem si tam uvědomil jedno téma, který prostě je vlastně největší průšvih v mém životě. A to téma je věřit si. Při tom půstu, jak člověk ztrácí takový ty distraktory, takový ty věci, co ruší. No, já jsem byl jako o samotě většinou, když chodil jsem večer na přátelé a tak dále, ale většinou jsem byl sám, takže to bylo dobrý. A nejet jsem prostě, když jako třeba člověk připadne nuda, tak co jde, tak jde do ledničky a dá si něco k jídlu, že jo. No, jenže teďka se nemohl, takže jsem musel sedět a být se sebou. No a pak přichází takový zajímavý myšlenky, takový, já říkám takový ty opravdu, jaký ty pravdivý. No a objevil jsem toto téma a já jsem si xkrát jsem si prostě sednul a začal jsem brečet, prostě jako že mi bylo líto, jak jsem si dřív prostě v nějaký situaci, kdy jsem se jako popíral a nevěřil si a nedůvěřoval. A bylo, že tam se vyskočilo, jako, že tohle to je to téma, který teďka se mám ještě jako víc uvědomit a do budoucna prostě si důvěřovat. A to téma jsem ještě objevilo vlastně třikrát, během té doby jsem pustoval. Jednou jsem s kamarádkou jsme seděli a natáčí se to? A jo, jsem se lek. Seděli jsme, já jsem teda na pustu, dali jsme si trávu a dali jsme si esenciální oleje. A ta trojkombinace mě taky uvedla do stavu naprostýho klidu. A tam jsem
takový zajímavou vizi, nebo hled. Taky to jako, že to takový, jako takový osobní růst, duchovní růst, někam jako jdeme. Asi k nějaký jednotě se vším. A teď, když uděláme něco špatně, nebo když se něco se nepodaří, tak ta vize byla, že vlastně jdu po cestě a teď něco se mi nepodaří, nebo popřu sám sebe, tak vlastně vystavím si takový plot a ten plot musím obejít. To znamená, že já do té cesty nakonec dojdu, ale prodlužím si to tím. Zatímco, když se zachovám sám podle sebe, podle svého srdce, tak prostě v tom plotě otevřu vrátka a jdu přímo. No, to znamená, pak a po té době si všímám situaci, říkám, aha, tak teďka třeba jsem nervózní a teďka mám jako tendence zachovat se prostě nějak obezřetně nebo potlačit se a řeknu si, aha, tak fajn, tak teďka si to chci prodloužit nebo se nechci prodloužit. A občas se třeba prodloužím, ok, dobrý, tak se prostě trošku potlačím, ale když si třeba jít rychlejc, nějakým zatím svým finálním cílem, tak se prostě zachovám odvážně, autenticky a jdu prostě napřímo a to se neprodlužuju. No to znamená, prostě není to, že tak, že kdo se chová zle, tak se prostě jde do pekla, není návratu. Jen se prostě prodlužuje cestu do toho ultimátního cíle. Tak, no a podruhé, co se mi to objevilo, to bylo asi na raindrop masáži, to byl ten masáž s esenciálníma olejema. Tam se mi to téma taky dotklo. Vlastně jsem tam vystal si zase věřci. No a po třetí, když jsem hrál hru Cashflow, to byl ten 17. den, kdy jsem vlastně na poprvý a měl jsem nějaký jako, nějakou strategii, nějaké rozhodování a ty lidi, co to hráli třeba víckrát, mi říkali, že prostě to nedělám, že to bylo, a říkal, ne, já takhle to udělám, chápu, že vaše argumenty udělám to pro sebe. Na konci tu hru vyhrál, splnil jsem si svůj sen, že můžu lítat stíhačkou kamkoliv. No a zpětně mi prostě došlo, že vlastně to bylo asi tím jako nastavením, jo, než nutně ty kroky byly tak nejlepší, když ukázali se zpětně jako, že byly, ale spíš takový to svý nastavení, taková ta sebedůvěra, že jsem prostě investoval podle sebe. Tak, tyjo, to jsem možná se rozkecal moc o tom jednom tématu, ale byl to vlastně pro mě ústřední téma celého půstu. Tak, se ještě podívám na svůj tahák a pojedem dál. Jo, tak teď už jenom, co se stalo nebo se děje po skončení půstu. Samozřejmě teďka nastává ta těžká fáze, jo, protože nejíst je lehký. Prostě to neřešíte, že prostě nejím. Ale teďka, když už jako jíst můžu, tak je potřeba být opatrnej. Dát si pozor, začínám s nějakýma šťávičkama, čerstvýma, napařenou zeleninou, jo, ideálně prostě vlastně ten detox, co se rozjel, tak pokračuje dál, jo, to není, že konec, prostě teďka dám si teda hambáče. Jo, takže teďka třeba pár dní, spíš pár týdnů, velmi opatrně jako najíždím zpátky na stravu a zůstává ve mně stále ten stav takového toho vnitřního klidu, co vlastně byl během toho celého půstu a začínám mít vlastně pocit, že no, zůstává mě pocit, že všechno je jedno. Nebo že většina věcí je prostě jedno. Já chodím třeba po městě a vidím takový ty prostě různý jako reklamy, ty barevný prostě ukazatele a jak všechno něco, jako všichni lidi něco řešej. A přijde mi až tak jako, až to jako trošku se jako bojím, jo? Nebo se zolekl, že jo? Říkám, ty strašně, většina těch věcí je úplně jedno, prostě není důležitá. Jako důležitých věcí prostě v životě jenom pár, tak vlastně hlavně to, jak jako prožívám ten aktuální okamžik, to se tak asi klišé, přítomný okamžik. A prostě když to je přehlušený všema nesmyslama, dalšíma, tak vlastně jenom dívám se do budoucnosti, do minulosti a nejsem tady, teď a tady a neprodychám se a nezastávám se. No, takže a tohle mám takový pocit vlastně furt, takže pro mě ještě furt těžký trávit třeba jako díl času mezi více lidma, kde je prostě nějaký hluk. Že já potřebuji ještě být nějakou dobu jako sám se sebou. A možná ještě nějakou message, nějakou zprávu ještě mám jako přijmout.
Takže to napadá jako strašidelný, tam se takový jako nihilismus nebo prostě otažení od světa. Ale je to vlastně podobný pocit, jako když jsem měl na Vision Questu, zlomovej prožitek asi v životě. Loni 4 dny v lese, kde jsem taky prostě jako měl hlavu prázdnou a teď tam tak jako chodil a tak, jen tak byl sám sebou. A zpětně vidím, že mi to hrozně moc věcí jako urovnalo. No, takže to je vlastně k tomu duchovnímu nebo mentálnímu jako přínosu ústu. Tak, no, takže dál budu pokračovat v té návratovce, chci mi hodně spát, co jsem dřív nechtěl, takže to bude tělo síly degenerovat, nebo nabírat síly, nabírat svaly a tak. No, co říct na závěr, je zajímavé u sebe pozorovat, že jo, prostě chodil mezi lidi a občas někteří zase říkají, že to si jako škodíš, prostě to je špatný, prostě to není zdravý. A vlastně už tohleto vlastně věci jsou jedno, nebo no, prostě na to jako nějak nereaguju, že mě to nějak zvykalo, protože já vlastně svůj prožitek mám, víc prožitků a vím, co to se mnou dělá. A tak jenom těm jakoby skeptikům, je zajímavý si prostě něco zkusit nejdřív. A pak vlastně člověku to dá větší jako náhled, když to třeba něco vypadá jako blbost zvenku, tak zevnitř, když to zkusíte, tak zjistíte, že třeba se cítíte fakt jako dobře. No. Tak jo, snad to video bude slyšet přes ten vítr tady, jsme na chalupě. Trháme jabka, děláme mošt. No, takže já si půjdu se zpátky pracovat. A díky za pozornost a ať se daří, mějte se. Čau.